Ahoj děti, jsme na stránce 3 prázdná hvězdička a čeká nás čtvrté cvičení. Otevírám čtvrté cvičení a nechávám vás přečíst samostatně zadání. Nakresli, přečti a počítej. Tak začneme s tím, s tou první částí toho zadání s kreslením. Takže do těchto dominových karet my musíme doplnit počet teček podle toho, co je tady pod tím napsáno. Tady je dvojka, takže jsou tady dvě tečky. V druhé části dominové karty tady pod ní je jednička, takže jedna tečka. Takže já jednu tady domalovávám, tady taky jednu, tady. Tak jednu tady dvě a musí to být pořád stejně takhle znázorněno. Já to můžu znázornit takhle, to jsou taky dvě. A nebo je můžu znázornit takhle. A ještě jednu. A ještě a tady tak jednu. Tak, to mám to nakreslení. Tak, teďka musím pokračovat dál. Přečti. Tak, co se tady dá číst? Číst se tady dají ty příklady. Dvě a jedna. 1 a 1, 1 a 2, 2 a 1, 1 a 1. Já tady to znamenko čtu jako A. Možná, že vám někdo říká, že se to čte plus. U již jsem to říkal, já to tady v úvodu té matema matematiky budu číst jako A. Jo? A k tomu ještě počítat. No co budeme počítat? Asi ty příklady. Takže dvě a jedna, kolik je to dohromady? 3. 1 a 1 rovná se 2. 1 a 2 rovná se 3. 2 a 1 rovná se. Už to slyším rychle, počítáte. 3. 1 a 1 rovná se 2. Výborně. Takže jsme postupně splnili celé zadání. Bylo dobře, že jsme si to očkrtávali nebo postupně zaznamenávali, co jsme již splnili. Tak. Nakreslili jsme, přečetli jsme a vypočítali jsme. Jsme skvělí.